zápas a prohru 1-2 bude hodnotit domácí trenér Franček Zeman a hostující trenér pan Jaroslav Beck, takže poprosím nejprve hosty, aby se udělali slova a zhodnotili zápas 1-2. Pro nás samozřejmě spokojenost, zlatý body. Myslím, že jsme hráli poctivý zápas, dobrý výkon ve všech řadách, slušný golman. Ne, to bych nechtěl říkat, to tam nedávejte o golmanovi, to ne. A samozřejmě jsme rádi, že to vyšlo. Měli jsme takový ten kousek toho potřebného štěstí hokejového a musíme jít za dalšími body, trpělivě. Všechno. Domácí trenér, proti Zeman? Tak my se momentálně nacházíme v herní nepohodě a věříme tomu s Petrem, že ti hráči to ze sebe dostanou a ta herní pohoda se nám vrátí na ty hokejky tak, jak byla před 4-5 utkáníma, protože ten samý tým, říkám před těma zápasama, co nám se teď nepovedli, hrál parádně, padalo nám to tam a bohužel teď jsme v té, jak se říká, krizi trošičku a jenom tvrdou prací se z toho musíme dostat a já věřím tomu, že se z toho dostaneme. V posledních několika zápasech Dukla vždycky střela jeden, maximálně dva góly. Čím to je, to takový ten pověstný neklid na hokejkách, jak to štěstíčko tam chybí? Tak trošičku se trápíme v koncovce, to je pravda, vymýšlíme něco navíc, místo aby jsme to zjednodušili. Na druhou stranu zase ty utkání nám utíkají, když dostaneme dva góly, prohráme 2-1, 2-0. Je to trošičku těžký na psychiku, ale věřím tomu, říkám, ty hráči to zvládnou a já jsem o tom přesvědčený, že už teď ve středu to nastane. Možná bavíme se o útoku, ale v obraně taky jsou docela ledabilosti ve vlastním pásmu, tam se ztrácí někdy hodně, třeba teď ve třetině párkrát, co říkáte? Tak to, že se ztratí kotouč ve vlastní třetině, je chyba, ale říkám, soupeř to nepotrestal, my dostáváme laciný góly, kdy za to de facto může celá pětka, na ten gól se nadřeme a říkám, Teď nejsme v té optimální konstelaci, kde, jak se říká, se luskne a jde nám to, ale věřím tomu, že to přijde. Možná na posledního kouče Jihlava byla na špici od úvodu nebo v první čtyřce, vy spíš dole, takže o to cennější ty body, nebo jste trošku využili ty krize jihlavský taky malinko? Tak já bych nemluvil o jihlavské krizi, je tady možná taková složitost v tom zakončení, nepadá jim to tam, nejsou v té pohodě. My samozřejmě se snažíme tvrdě pracovat, zvedat se každým kolem, jak vidíte, nic nevzdáváme a chceme určitě jít s výkonem nahoru a pro nás je to obrovské povzbuzení a radost momentální. Trošku pomohly asi výkony Harkavce s Kohoutem, využili jste jejich? Samozřejmě, vypadli nám kus chlouba, bylo to řešení, které jsme vymysleli na poslední chvíli. Já za ně děkuju, nebylo to jednoduché to zvládnout a pomohlo nám to kluci předvedli, myslím, velmi zodpovědný a disciplinovaný výkon a taky kvalitní.